V létě roku 1963 ohlásil prezident John Fitzgerald Kennedy nový a grandiózní letecký program. Vyzval Ameriku, aby postavila nadzvukový dopravní letoun, který by létal rychlostí více než 3000 km za hodinu. Toto je příběh o Kennedyho snu, o letadlu, které mělo překonat tehdejší hranice techniky. O letadlu, které mělo létat rychleji a výše než jeho konkurenti, o letounu Boeing 2707. Ke Kennedyho oblíbencům patřil John Glenn, první Američan ve vesmíru. Glenn byl ale i prvním mužem, který v roce 1957 přelétl z jednoho konce Ameriky na druhý nadzvukovou rychlostí. Od té chvíle Kennedy snil o tom, že v Americe vznikne nadzvuková doprava. Stejné sny měli i jiní. Britové zahájili program nadzvukových letadel někdy v polovině roku 1943, ještě za války. Tehdejší projekty mohly počítat tak s rychlostí kolem Mach 1,5, což znamená 1,5 násobek rychlosti zvuku, čili zhruba 1600 km za hodinu, což byl docela dobrodružný záměr, když se uvědomíme, jak rychle se tehdy létalo. Britové měli rozpracovaných hned několik projektů. Mezi nimi Milesův M52 a de Havillandův DH-108 Vlaštovka. V Británii však tehdy porazil Chuck Yeager, který pilotoval americký Bell X-1. Pokud můžu říct si pravdu, doufal jsem, že to dokážeme, protože jsem si uvědomil, že jsme přišli o příležitost už tím, že byla zrušena. Ne kvůli DH-108, ale kvůli Milesovu M-52. Měl jsem se tehdy stát pilotem M-52, takže jsem to pečlivě sledoval. Byli jsme na první let tak z 80% připraveni, když nám ho z ničeho nic a bez nejmenšího varování zrušili. Without any warning, without any consultation, the aircraft was cancelled. 14. října 1947 se letadlo Bell X-1, poháněné raketami, stalo prvním letounem, který překonal rychlost zvuku. Britové byli celí bez sebe, když zvukovou bariéru překonali jako první Američané. Tehdy byla britská technika mnohem lepší než americká. Britové to tehdy spackali, protože jim chyběla odvaha. Důvod, proč se Britové vzdali M-52, byl nedostatek znalostí. Nedokázali si představit, co se může dít, když se letadlo přiblíží ke hranici rychlosti zvuku. Když se letadlo chystá překonat rychlost zvuku, nastane hned několik věcí. To nejrušivější pro posádku je, že se začne třást. Tím více, čím rychleji se blíží hranice rychlosti zvuku. Aerodynamika nám říká, že se vytváří vlna, jakási oblast stlačeného vzduchu, takzvaná rázová vlna, která zvyšuje odpor a způsobuje přehřívání letadla. Takže když se přiblížíte rychlosti zvuku, když rázová vlna prochází nad povrchem letadla, způsobí ztrátu vztlaku pod křídlem i nad ním. Na letadlo to působí tak, že začne klesat, pokud proti tomu pilot nic neudělá. Jednou z metod, jak tomu předejít, je použití ovladatelných kontrolních ploch, jako jsou výškovky v ocasní části letounu. Při běžném letu přetéká vzduch nad křídlem normálním způsobem. Vytváří vztlak. Avšak při přechodu na nadzvukovou rychlost vzniká rázová vlna, která způsobuje odpor. A při rychlosti zvuku se rázová vlna doslova usadí na křídle letadla a vytváří tlak působící směrem dolů. Výškovky jej vyrovnávají tím, že tlačí nos letadla nahoru. Člověk si tento problém začíná uvědomovat až tehdy, když se letoun blíží rychlosti zvuku, kdy má rychlost tak okolo 9/10 rychlosti zvuku. Tehdy začnete vnímat hlučnou ránu vznikající díky vytvářející se rázové vlně. A čím více se blížíme rychlosti zvuku, tím je tato rána hlučnější. Trvá až do chvíle, kdy prorazíte rázovou vlnu a dostanete se na druhou stranu. Rázová vlna je pak za letadlem a vy jste v oblasti s mnohem stabilnějším vzduchem, je to relativní klid. V polovině 50. let překonávala vojenská letadla zvukovou bariéru zcela běžně, avšak jen na krátkou dobu.
Trvalý let v nadzvukových podmínkách byl mnohem složitější než jen pouhé vytvoření díry do zvukové bariéry. Nadzvukový let v dopravním letadle se od stejného letu ve vojenském letounu podstatně liší. Pokud chce někdo přepravovat pasažéry nadzvukovou rychlostí, musí tak činit po delší dobu, kdežto u vojenských operací mají takové lety krátkodobého trvání. Tento problém se pokusila vyřešit jen jedna země. Britové utrpěli porážku v závodech o překonání zvukové bariéry a proto se vrhli na vývoj nadzvukového dopravního letadla. Byl to signál, který měl v budoucnu změnit celý svět leteckého průmyslu. Března 1956 se Britové vrátili do soutěže o nadzvukový letoun se svým experimentálním Fairey Delta 2. Letoun vytvořil s rychlostí 1820 km za hodinu absolutní světový rekord. Fairey Delta 2 zavedla celou řadu doslova revolučních prvků. Křídla typu Delta byla dlouhá a úzká, což dokonale umožňovalo let za zvukovou bariérou. Měnitelný úhel sklonu příďové části zlepšoval výhled z pilotní kabiny při vzletu a přistání. Inspirováni úspěchem Fairey Delta 2 Britové vytvořili výbor pro koordinaci vývoje nadzvukového dopravního letadla. Nejzajímavějším aspektem na Fairey Delta 2 bylo to, co dnes vidíme u Concordu. Měnitelný úhel sklonu příďové části. Nos, který tvoří smyčku. Letadlo s křídly typu Delta je zkonstruováno tak, aby letalo vysokou nadzvukovou rychlostí. A proto musí být co nejaerodynamičtější. Problém spočívá v tom, že za nízké rychlosti se nedá snadno ovládat. Když se připravujete na přistání, klesá nakloněno v strmém úhlu a oba piloti mají velmi špatný výhled. To se jim usnadní, když se nos posune směrem k zemi tak, aby měli výhled na dráhu. A tento typický konstrukční znak jim to umožňuje. V březnu 1959 se přípravné projekční práce dostaly do stádia, kdy je Komise pro supersonickou dopravu mohla široce doporučit. K projektu byly dvě základní doporučení. Za prvé sestrojit poměrně nízkokapacitní dopravní letadlo pro zhruba 100 cestujících, které mělo létat rychlostí kolem Mach 1,2. A za druhé sestrojit letadlo o 150 sedadlech, dosahujících rychlosti Mach 1,8. To mělo být tedy podstatně větší a taky rychlejší. V roce 1959 se britské úvahy soustřeďovaly na dva projekty. Jedním bylo nadzvukové dopravní letadlo středního doletu s podivně utvářeným křídlem. Mělo podobu písmene M a dalo se jen těžko postavit. Druhý projekt byl klasický, tedy dnes jej považujeme za klasický. Dlouhý a úzký deltaplán, který by mohl létat přes Atlantik. Nyní mělo padnout rozhodnutí, které mělo na dlouhá léta ovlivnit pozdější soutěž o nadzvukové dopravní letadlo. V roce 1960 byla sepsána smlouva o konstrukční studii. Britové stanovili firmě BAC podmínku, aby nadzvukové dopravní letadlo bylo stavěno za mezinárodní spolupráce. První zemí, kterou BAC oslovilo, byly Spojené státy. V roce 1960 Spojené státy ale ke spolupráci velkou chuť neměly, takže se Britové, jako na potenciálního spojence, obrátili na Francii. Britové a Francouzi se nakonec na spolupráci dohodli, protože projekt nadzvukového dopravního letadla byl na cíli jedné země. Napomohla tomu také skutečnost, že oba konstrukční týmy ve Francii i v Británii dospěly víceméně ke stejnému rozhodnutí, jak by mělo takové letadlo vypadat. Letoun měl mít podobu deltaplánu. Měl se nazývat Concorde, což je slovo, které se vyskytuje v obou jazycích a znamená svornost nebo soulad. Aby se však vyplatilo Concorde vyrábět, muselo mít letadlo své odběratele. V červnu 1963 dostal Concorde velkou zakázku. To znamenalo, že bude moci létat. Objednávka však nepocházela z Evropy, nýbrž od přední americké letecké společnosti Pan Am. Pan Am byl tak velký zákazník, že si mohl klidně dovolit vstoupit do hry a postavit třeba z jednoho výrobce proti druhému. Ovšem Trip nemyslel na výhrušky a pouze říkal, poslyšte, když tohle neuděláte vy, obrátím se na jiného výrobce.
A pokud budu muset jít do Evropy, tak to prostě udělám. Tripp byl v tehdejším průmyslu osobností, která zdolala každého. Pan American Airways byly první americkou leteckou společností, která začala 28. října 1927 provozovat pravidelnou zahraniční linku. Třímotorový Fokker, naložený poštou, odstartoval z Key West na Floridě a po 1 hodině a 10 minutách přistál ve 135 kilometrů vzdálené Havaně na Kubě. Penem založil tehdy 28-letý legendární Juan Terry Tripp. Uvědomil si, že letadlo, které může vozit poštu, je schopno stejně snadno přepravovat cestující. Do zadní části trupu dal namontovat sedadla a za let do Havany účtoval $100. Tripp byl rozhodnut, že Penem ze své pozice letecké společnosti číslo 1 ve Spojených státech nesmí nikdy ustoupit. V poválečných 60. letech byla letecká společnost Penem velký pojem. Většina amerických společností létala ve Spojených státech, ale Penem budovala svou pověst na tom, že létala do celého světa a také si vždy kupovala nejmodernější a nejrychlejší letadla. V říjnu 1958 se Penem stala první americkou leteckou společností, která provozovala tryskové dopravní letadlo. Byl to Boeing 707 a jmenoval se americký Clipper. Létal z New Yorku do Paříže a původní dobu letu zkrátil na polovinu. Juan Tripp byl také rozhodnut, že Penem se stane první leteckou společností, která přejde na nadzvuková dopravní letadla. Když koncem 50. nebo začátkem 60. let nastupoval u Penem nový pilot, slýchával jenom jedno. Drž se nás, protože my tady budeme létat nadzvukově. Penem prostě věděla, že když bude první, kdo přijde s nadzvukovým letadlem, bude to závazek pro celou společnost a všichni půjdou za ní. Rozhodnutí Penem vyvolalo americkou odezvu. Krátce poté, 5. června 1963, prezident Kennedy deklaroval úmysl své vlády podporovat americký letecký průmysl ve vývoji a výrobě nadzvukového dopravního letadla, s nímž by mohly létat americké letecké společnosti jako Penem. Když se Kennedy doslechl, že Penem kupuje evropský Concorde, zesinal a strašně se rozlobil. Hned telefonoval do Penemu Vanu Trippovi a na místě jej setřel. Ale Tripp mu odpověděl, dobrá, další alternativa je taková, že mi nabídnete americké nadzvukové letadlo. Takže od této chvíle se Kennedy rozhodl, že dohlédne na americké letecké společnosti a že je přiměje k tomu, aby postavili nadzvukové dopravní letadlo, které bude rychlejší a výkonnější než jeho evropský protivník. Závody začaly. Okamžitým výsledkem Kennedyho intervence v soutěži o supersonický dopravní letoun bylo, že kongres uvolnil částku $100 milionů, což byla v roce 1963 velice slušná kupa peněz. Concorde teď měl v Americe svého soupeře. Otázka nyní zněla, kdo to letadlo postaví. Jedním z očividných kandidátů byl Douglas, velký výrobce civilních letounů od známé DC-3 až po tryskový letoun DC-8. Douglas však měl hluboko do kapsy, než aby mohl někomu konkurovat. Dalšími kandidáty byl North American, tehdy pracoval na nadzvukovém bombardéru B-70 Valkyrie, anebo Lockheed. Měl velké zkušenosti s nadzvukovými letadly, například s tajným SR-71 Blackbird. Byl zde ovšem také Boeing, výrobce mohutných létajících pevností B-52 a dobře zavedeného civilního typu 707. Ze všech amerických leteckých společností měl právě Boeing se vstupem do oblasti nadzvukových dopravních letounů největší problémy. Boeing totiž dosud nikdy nikomu nedodal ani jedno supersonické letadlo. Dnes je Boeing největší leteckou společností světa. Zaměstnává téměř 200 tisíc lidí a slouží zákazníkům ve 145 zemích světa. Jeho roční obrat dosahuje téměř $60 miliard. Boeing však začínal skromně. Jeho zakladatelem byl William Boeing, syn bohatého obchodníka se stavebním dřívím.
V roce 1903 Boeing odešel z Yaleské univerzity a zamířil do státu Washington hledat štěstí v dřevařském průmyslu. V roce 1910 přijel William Boeing do Los Angeles na první americké setkání vzduchoplavců. Snažil se v některém z letadel svést, ale v tom mu nevyhověl ani jeden z pilotů, kterých se zde tehdy sešel asi tucet. Boeing se vrátil do Seattlu a rozhodl se vyrábět a létat na svých vlastních letadlech. Mnozí o Billu Boeingovi tvrdí, že byl vynálezce. Já si ale myslím, že byl vynálezce nejvyššího kalibru. Možná sice nevlastnil moc patentů, pokud vůbec kdy nějaké měl, avšak stačilo se mu podívat na nějaký výrobek a hned věděl, kde by se měl vylepšit. 15. července 1916 založil Boeing v Seattlu podnik na výrobu letadel. Bylo to ve staré loděnici. Najal loďaře, protože uměli zacházet se dřevem, a to bylo v tehdejším aviatickém průmyslu důležité. Původní firma Boeing prosperovala tím, že stavěla hydroplány pro americké námořnictvo a poté letadla pro armádu. Na vrchol úspěchu však Boeing vynesla až druhá světová válka. V Evropě začala válka a tak se začaly scházet nabídky na to a zase ono. Tehdy byla většina letadel dvoumotorová a ty naše také. Douglas vyráběl dvoumotorový bombardér, další výrobce taky. Ale Boeing přišel k Wrightu Fieldovi a řekl mu, týká se ta smlouva na státní zakázku taky čtyřmotorového bombardéru? A tím byli všichni odrovnáni, protože nikdo neuměl konstruovat čtyřmotorová bombardovací letadla. Tak se zrodil XB-15, čtyřmotorové letadlo s rozpětím křídel 45 metrů. Bylo tak velké, že když vám to provrtalo díru do letadla, stačilo sejít z kabiny do gondoly a opravit ji přímo za letu. Menší verzí tohoto obraze stala známá B-17, létající pevnost, která vládla obloze za druhé světové války. Myslím, že si tehdy objednali takových 13 nebo 14 letadel jako zkušebních, jak se jim říkalo, a ty nakonec vedly ke vzniku létající pevnosti. Nepamatuji si, kolik se jich postavilo, tak kolem 13 tisíc. A ten letoun se navíc ještě dělil na řadu A, B, C, až po H a I, pokud se dobře pamatuju. Řekl bych, že V-17 se stala velice univerzálním letounem, byla schopna nosit stále více pum a měla taky víc střeleckých věží. Američtí muži šli do války a ženy doma stavěly letadla. Tisíce žen se chopilo možnosti a pomáhali zvyšovat produkci Boeingů ze 60 letadel měsíčně v roce 1942 na neuvěřitelných 362 letadel vyrobených v březnu roku 1944. Po B-17 následovala v roce 1942 B-29 superpevnost. Ve většině pracovali ženy v domácnosti, farmářští, pomocníci a obchodníci a vyráběli B-29 v 10-hodinových směnách. Pracovali dnem a nocí a tato doba dostala později pojmenování jako bitva o Kansas. Druhá světová válka změnila osud Boeingu. Už předtím to byl důležitý výrobce, ale letadla vyráběl v malých sériích. Světová válka znamenala, že Boeing vyráběl obrovská bombardovací letadla ve velkých montážních linkách. Po válce přišel B-47, první americký tryskový bombardovací letoun. A 15. dubna 1952 zkušební pilot Boeingu Tex Johnson poprvé vzlétl z B-52, který měl ovládat oblohu po příštích 50 let. Boeing začal spekulovat. V 50. letech si Boeing vedl poměrně dobře ve vojenských zakázkách na bombardovací letouny B-47 a B-52. Ani jeden výrobce letadel si však nemůže dovolit nepojistit se do budoucnosti, protože vývoj letadla není krátkodobá záležitost. Proto se Boeing riskantně rozhodl z bombardéru něco vytěžit, přenést něco z jejich technologie do civilních letadel, které by cestující rádi využívali a aerolinky rádi kupovali. Dobře jsme znali typy B-47 a B-52, takže pomocí větrného tunelu jsme upravili letoun s dolním křídlem tak, aby se dal používat jako létající cisterna.
Věděli jsme, že vojsko potřebuje tanker, tak jsme jim tanker udělali. Doufali jsme však, že by z toho mohlo být taky dopravní letadlo, i když žádnou jistotu jsme neměli. A tak se zrodil Dash 80. Dash 80 se vznesl do vzduchu se zkušebním pilotem Texem Johnsonem, který už zalétával B-52. Johnson chtěl dokázat, že Boeing vyrobil výborné letadlo. A tak se při jednom letu dne 7. srpna 1955 nad jezerem Washington v místech, která se používala pro starty hydroplánů Seafair, začal z Dash 80 přetáčet kolem své vodorovné osy. To je manévr, který si obyčejně mohou dovolit jen mrštné stíhačky. Prezident společnosti Boeing William Allen to sledoval na vlastní oči. Allen při tom pohledu zbledl, podíval se na svého poradce Velvuda Bílyho a zeptal se ho, to jste mu povolili? A než se stačil otočit zpět, bylo tady letadlo znovu a udělalo to ještě jednou. Boeingův hazard se vyplatil. Dash 80 se stal prototypem pro KC-135, první létající cisternu. Později se změnil na model 707, první letadlo v dlouhé řadě Boeingových civilních tryskových letadel. Boeing učinil u 707 další významný tah. 707, která samotná stojí $5 milionů, dopraví za jeden rok přes Atlantický oceán stejný počet pasažérů jako námořní obr Queen Mary, který stojí $30 milionů. Přitom použije zhruba jen 10% paliva jako námořní loď. Boeing tak vytvořil nový trh a způsobil konec éry osobních dopravních lodí. V roce 1958 uvedla penem letadlo Boeing 707 do provozu. Boeing vytvořil skupinku projektantů, která se měla zabývat vývojem supersonického dopravního letadla. Od roku 1960 vynakládala společnost na projekt více než $1 milion ročně. Konstrukce nesla označení jako Boeing model 733. Boeing začal s prací na nadzvukovém dopravním letadle velice brzy, už začátkem 50. let, i když tehdy se spíše jednalo o výzkum. Jestli se to vůbec dá, jak budou chodit motory, co to udělá s konstrukcí a tak podobně. Koncem 50. let se však už dalo vypozorovat, že to bere velice vážně. Začali uvažovat asi tak, že se to udělat dá. Když Kennedy vyzval Ameriku, aby začala stavět své nadzvukové dopravní letadlo, mohl se model 733 stát konečně realitou. Koncem roku 1963 v soutěži o první americké supersonické letadlo pracovali na svých konstrukcích v tajnosti tři soutěžící. Byl to Boeing, Lockheed a North American. Kdo nakonec vyhraje a s jakým typem letadla přijde? A co bylo ještě důležitější, může opožděný americký soutěžící stále ještě dobít trh? Koncem roku 1963 se na prvním Concordu již pracovalo s kovem. Dožene Amerika tento náskok? Byl tady přece nedávný precedent. Britský Comet se stal v 50. letech prvním provozuschopným proudovým dopravním letadlem. Celá řada osudných leteckých neštěstí však odhalila slabá místa v konstrukci. Comet se dostal do provozu předčasně, aby porazil Američany. A tak se stalo, že v 50. a 60. letech vládl obloze Boeing 707. Američané vstoupili do závodu o nadzvukový letoun pozdě, chtěli předstihnout Evropu a tak se rozhodli pokračovat rychleji. Evropané uvažovali s rychlostmi Mach 2.2, což znamená, že mohli Concorde stavět z existujícího materiálu a používat existující technologii. Američané chtěli dosahovat Mach 3, což už je také za takzvanou tepelnou bariérou, a to znamenalo, že vzhledem k namáhání letadla za takové rychlosti a vzhledem k teplotě, která přitom vzniká, musí použít nové materiály. Takže Američané museli učinit v technologii průlom, pokud se chtěli dostat před Evropany a v této soutěži je porazit. Aby Boeing porazil v soutěži konkurenty doma i v Evropě, navrhl letoun, který byl mnohem větší než Concorde. Byl označen číslem 2707. Boeing si uvědomil, že pokud chce porazit britsko-francouzský Concorde, musí mít letadlo větší, lepší a rychlejší. Takže projekt musí počítat s rychlejším letadlem, které by uneslo 2,5× více pasažérů než Concorde. Místo 120 cestujících mělo být na palubě cestujících 277.
Jako pomůcku při projektování nového typu 2707 dal Boeing postavit makety v měřítku 1:1. Letadlo mělo na délku 93 metrů, bylo tedy o třetinu delší než Concorde. Bylo v něm 277 sedadel, 30 v první třídě a 247 v turistické třídě. 2,5x více cestujících, než byl schopen pojmout menší Concorde. Revoluční bylo také rozmístění sedadel. Až dosud bylo po obou stranách uličky po dvou úzkých sedadlech vedle sebe, díky čemuž letadlo působilo velice klaustrofobickým dojmem. Boeing se rozhodl, že pokud má přilákat do nového letadla pasažéry, a to má letat vysokou rychlostí, musí pro cestující něco udělat. Proto zvýšil objem trupu, aby se do něj vešlo více sedadel. Dnes jsme si zvykli na 3 řady sedadel a na 2 průchozí chodbičky. Tehdy to však byla novinka a vznikla díky tomu, že se jí Boeing rozhodl zavést do svého letadla. Naproti tomu Concorde si úzký trup ponechal, 2 sedadla vedle sebe a staromódní uličku uprostřed. Letadlo 2707 měly pohánět 4 obrovské proudové motory, každý z nich vyvíjel tah 3 tun. Při startu měl Boeing 2707 vážit více než 300 tun. Boeing 2707 se vyznačoval dalšími 2 zajímavými rysy. Jedním byla sklopná příď letadla zhruba tak, jak ji vidíme na dnešním Concordu, a to kvůli lepší viditelnosti při startu a přistání. Ve vzduchu se příď narovnala do osy letadla. Další konstrukční rys měl také hodně společného s rozdíly mezi nízkou přistávací rychlostí a vysokou nadzvukovou cestovní rychlostí. Bylo to otáčivé křídlo. Toto křídlo se dalo tak říkajíc otočit a vysunout při nízké rychlosti, čímž se start nebo přistání stávalo bezpečnějším. Když však letoun letěl nad Atlantikem nebo Pacifikem, anebo když se jeho rychlost blížila Mach 2, dala se křídla zasunout dozadu a pak se letoun hodně podobal deltaplánu. Křídly na makatě Boeingu 2707 se dá pohybovat ručně od největšího přitažení, kdy jsou pod úhlem 72 stupňů, až po úplně vysunuté pod úhlem 30 stupňů. Nadzvukový dopravní Boeing překonával hranice letecké technologie. Měl létat rychleji, avšak nejen rychleji, ale i déle. A to znamenalo nové materiály, nové typy motorů a nové přístrojové vybavení. Bylo v tom i hodně rizika. Jedna z pracovních skupin, která na to myslela, pracovala pro Lockheed. Pilně připravovala Lockheed L2000. Konstrukce Lockheedu byla jednoduchá, elegantní a krásná. Žádné složité, pohyblivé části jako zasouvací křídla zůstaly u úzkých křídel typu Delta, o kterých se vědělo, že to funguje. Bylo to ještě v rámci toho, co bylo možné. Minimalizovali rizika a proto patřil Lockheed k vážným konkurentům. Když se blížil čas, kdy se měli k posuzování předkládat finální výkresy, Boeing se stále snažil předstihnout konkurenci. Když končila projektová část, začalo se ukazovat, že Boeingův příspěvek bude strašně složitý, strašlivě nákladný. A to vystrašilo letecké společnosti, které měly tahle letadla kupovat. Boeing tak začal do letounu přidávat stále víc a víc pasažérů v naději, že by z toho mohl něco získat, že by tak mohl vykompenzovat vzrůstající náklady na letadlo. Velikost může efektivitu mírně podpořit. Aspoň tak tomu bylo u jiných letadel, takže můžete překročit jisté hranice a tím se stát příliš rychlý a příliš velký. Mám takový pocit, že Concorde byl příliš malý na to, abychom jej mohli označit za úspěšný systém. Nastal poslední den roku 1966 a byla vyhlášena vítězná konstrukce. Byla to revoluční konstrukce Boeingu. Myslím, že to byla velice tvrdá soutěž. Naše konfigurace nevyhrála proto, že se aerolinkám líbila víc než jiné konstrukce. Osobně jsem přesvědčen, že si tehdy spíše přáli, aby s komerčním letounem přišel Boeing a ne někdo z ostatních 2 výrobců. My jsme totiž tehdy vyráběli komerční letadla a spolupracovali s aerolinkami a proto si osobně myslím, že jsme byli vybráni spíše jako společnost, než kvůli naší konstrukci. Bylo to překvapením, že vyhrál Boeing.
protože měl málo zkušeností ve vývoji nadzvukových letadel. Jistě, že vyráběl známá bombardovací letadla B-52, ale ta byla podzvuková. Mnozí jiní, mám teď na mysli Conwerův Lockheed, také postavil velké a poměrně úspěšné nadzvukové letouny. Takže teď se na písečku objevil jiný chlapeček a všichni se teď ptali, má na to schopnosti? Boeing předpověděl, že pokud začne s projektováním a konstrukcí prototypů začátkem roku 1967, může první let proběhnout začátkem roku 1970 a první letoun může zahájit pravidelnou dopravu v polovině roku 1974. Byl to naprostý nesmysl. Boeing neměl nejmenší představu o tom, co jej čeká. Hlavní problém při konstrukci nadzvukového letadla se dá shrnout do jednoho slova, a tím slovem je hmotnost. Tento Boeing prostě neskutečně stloustl a byl stále těžší a těžší. A to šlo hodně do peněz. Museli tak začít nadměrnou váhu schazovat a nakonec se dostali až k mechanice, která zasouvala a vysouvala křídla. Když jsme překonali etapu předběžného projektu, zjistili jsme, že je všechno moc těžké, dokonce i hmotnost bez zátěže byla vysoká. To byl problém číslo jedna. Hmotnost se nám prostě vymkla z rukou a my nebyli schopni dodržet ty hodnoty, s nimiž jsme uvažovali na začátku tvorby samotné konfigurace. Projekt se na rok zastavil, protože Boeing musel přezkoumat alternativy. V říjnu 1968 vyšel na veřejnost s doslova novým projektem. Problém s váhou se dal vyřešit jediným způsobem. Zrušit vysouvací křídlo. Vysouvatelné křídlo muselo pryč. V první řadě kvůli své nadměrné hmotnosti, protože ten otáčecí mechanismus byl prostě strašlivě těžký. Redukována byla i velikost. Počet sedadel byl snížen na 234, i když jich bylo stále více než v Concordu. Najednou se ale vynořil nový problém, který začal projekt sužovat a který ho nakonec i pohřbil. Byl to aerodynamický třesk. Věděli jsme, že existuje, ale nemysleli jsme si, že bude dělat tak velké starosti. Aerodynamický třesk u letadel, o kterém teď mluvíme, zní zhruba jako zvuk hromu ze vzdálenosti asi 3 kilometrů. Prostě jsme si nemysleli, že to bude tak špatné. Aby mohlo zkoumat účinky aerodynamického třesku na obydlená území, provedlo americké letectvo v roce 1964 experiment, o kterém, myslím si, by dnes nikdo ani neuvažoval. Vojáci chtěli vědět, jaký má třesk dopad na městské území. A tak to zkusili. Nechali nad městem Oklahoma City létat nadzvuková bombardovací letadla, která neustále produkovala rázové vlny, aerodynamický třesk a tak podobně. Výsledek byl ten, že za krátkou dobu si na to stěžovalo 8 tisíc lidí a bylo podáno asi 5 tisíc žalob o náhradu škod. Sotva bylo v roce 1967 rozhodnuto ve prospěch Boeingu 2707, zorganizoval William Shercliffe, vědecký pracovník Harvardovy univerzity, občanskou ligu proti aerodynamickému třesku. Před námi se nakupila spousta technických a ekonomických překážek, které se týkaly letadla jako takového. Mezi nimi byl v neposlední řadě i akustický projev vznikající při překonávání hranice rychlosti zvuku. Vždy se přitom vytvoří rázová vlna nad osídlenými oblastmi. Na toto období osobně vzpomínám jako na dosti bídné, protože jste se jako inženýr snažil tvořit a do toho vám tam venku křičeli ti hlupáci. Šlo o politickou otázku a ten Shercliffe na ní bazíroval. Nikdy jsem se s ním nesetkal, takže ani nevím, co tím vlastně sledoval. Vím jen to, že to Brity velice překvapilo, tedy problémy, na něž jsme naráželi. Jiní vědci přicházeli s domněnkami, že výfukové plyny z nadzvukových dopravních letadel vypouštěné do atmosféry ve velké výšce spustí řetězovou chemickou reakci, která nakonec zbaví Zemi ochranné ozónové vrstvy ve stratosféře, což bude mít za následek zvýšení počtu případů rakoviny kůže. Myslím, že tam byly jiné environmentální obavy, dost možná technicky nepodložené, o ozonovou vrstvu, o znečišťování horních vrstev atmosféry a tak podobně. Objevilo se spoustu lidí, co se tlačili do čela stolu, s tím, že se s těmi takzvanými problémy životního prostředí musí něco udělat. Proti nadzvukovému dopravnímu letounu se obracelo i veřejné mínění. Jak odpor rostl, začal pochybnosti o letadle vyslovovat i samotný kongres.
Prezident Nixon, který byl krátce předtím v roce 1968 zvolen, ustanovil 12členou komisi, která měla o projektu podat zprávu. Když se Nixon dostal k moci, pevně věřil v úspěch nadzvukového letadla, stejně jako Johnson a Kennedy před ním. Věřil, že takové letadlo přispěje k prestiži Spojených států a jmenoval komisi jen proto, aby utvrdil svůj vztah k tomuto projektu. K jeho velkému překvapení a zklamání se komise vyslovila proti projektu a rozhodla, že je naprosto neživotaschopný. Kromě aerodynamického třesku projekt zápolil i s dalšími problémy. Prezident Kennedy tehdy při stanovení cíle pro americké nadzvukové letadlo stanovil, že by mělo létat rychleji než jeho evropský rival, rychlostí kolem Mach 3. V této rychlosti se povrch letadla rozžhavuje do ruda. Aby se obložení při takové teplotě neroztavilo nebo nepopraskalo, musí být vyrobeno z velice drahých materiálů. Pokud měl typ 2707 dosáhnout takové rychlosti, bylo zapotřebí nalézt nové materiály, které by si s takovými teplotami poradily. Nejúčinnější by byl titan. Ten se tehdy obráběl značně složitě a draze. Tím by se celý projekt dostal do roviny, kdyby přestal být ekonomicky zajímavý. To prostředí a teploty nikomu nic neodpustí. To byl náš největší problém. Jde o to, zda se vůbec dá navrhnout konstrukce tak, aby splňovala všechny požadavky a navíc umožňovala ještě něco vydělat. To v této chvíli ještě není jasné. Britové už dávno předtím rozhodli, že řešení těchto problémů je nejen těžké, ale i nákladné. Concorde měl létat rychlostí nižší než 2000 km za hodinu, kdy se ohřev povrchu ještě neprojevuje v tak velké míře. Proto se mohl Concorde vyrábět ze standardních slitin kovů, které umožňovaly nižší výrobní náklady. Rychlost nad Mach 2 je pro hliník už mnoho. Přesně vám to teď neřeknu, ale pokud se chcete dostat přes Mach 2, musíte mít lepší materiál, například titan. Je to dobrý materiál a my měli pocit, že se jej taky naučíme zpracovávat. Inženýři Boeingu se do problému doslova zakousli. Program letounu 2707 byl stále více a více zpožďován a jeho náklady dosahovaly nebeských výšin. Několik milionů dolarů jsme na zpracování titanu vynaložili z našich vlastních firemních peněz, mimo kontrakt na letadlo. Možná jsme měli příliš velké ambice. Snad to mohlo fungovat při rychlosti Mach 2,5, ale rychlost Mach 3 znamená teplotu 400 stupňů a to už je trochu moc. 18. května 1971 odhlasoval americký senát návrh, podle něhož se zastavovala dotace programu nadzvukového dopravního letadla. Prezident Nixon se pokoušel přesvědčit senátory, aby se projektu nevzdávali. Neměl však úspěch. Senát hlasoval poměrem hlasů 58-37 v neprospěch projektu Boeing 2707. Myslím, že hlavní problém Boeingu způsobil Kennedyho výnos o tom, že letoun má být větší, lepší a rychlejší než jeho evropský rival. A také to, že se celý ten projekt nesl ve znamení cíle, kterým měla být podle Kennedyho rychlost Mach 3, s čímž byla spojena problémů celá řada. Myslím, že to bylo příliš těžké. Prostě to bylo nepraktické. Myslím, že jsme mohli létat rychleji než Mach 2. Ohledně teploty by se dal zvládnout snad i Mach 2,5, avšak vyšší rychlost, to už nebylo uskutečnitelné. Vypadalo to tak, že Evropa vyhrála technologickou soutěž. V roce 1973, pouhých 18 měsíců poté, co byl americký projekt zastaven, přiletěl Concorde poprvé do Spojených států, aby se zde zúčastnil slavnostního zahájení provozu dalaského letiště Fort Worth. Během čtyřdenního pobytu v Texasu Concorde prováděl ukázkové lety nad Mexickým zálivem a stal se hlavní atrakcí v rámci letecké přehlídky, kterou se zahajoval provoz letiště.
Brzy však bylo jasné, že vítězství Concordu žádným vítězstvím vůbec nebylo. Problémy, s nimiž se Boeing 2707 potýkal a které nakonec vedly k zastavení projektu, ovlivnili také Concorde. Šlo zejména o aerodynamický třesk. Britské aerolinky 21. ledna 1976 zahájily první pravidelnou linku Concordu mezi Londýnem a Bahrajnem v Perském zálivu. Trasa vedla bohužel většinu své délky nad pevninou a Concorde tak musel prolétat velkou část pod zvukovou rychlostí. Dalším cílovým letištěm se stal Singapur. Avšak 13. prosince 1977 byl provoz po třech zpátečních letech zrušen. Malajská vláda si stěžovala na aerodynamický třesk nad Malackou úžinou na západním pobřeží Malajzie. Concorde se sice dočkal normálního civilního provozu, nedovedl se však zbavit stejného problému aerodynamického třesku, který krátce předtím pronásledoval projekt Boeingu. Američané zakázali supersonické lety nad územím Spojených států. Někteří lidé říkali, že to byla odplata, ale ať už to bylo tak nebo onak, znamenalo to, že Concorde mohl létat nad zvukovou rychlostí pouze nad Atlantickým oceánem. Nepodařilo se mu splnit ani jednu z podmínek, kterou jsme nesplnili ani my. Ani teď se mu to nedaří, i když těch požadavků je pramálo. Je to aerodynamický třesk a hluk při startu a tak jich u obou aerolinek létá dohromady snad jen 10. Concorde se nikdy nestane ziskovým ve smyslu návratnosti peněz, které se do něj vložily při nákupu nebo při vývoji. Pokud jde o samotné aerolinky, Concorde jim vydělává peníze pouze individuálními lety, protože za letenku účtují neskutečnou cenu. Systém stále existuje, protože je jedinečný a drahý a stává se jistou senzací. Poslyš, Beci, letěli jsme Concordem. Ve Washingtonu jsme startovali v 4:30 odpoledne a v 9 jsme už seděli v hotelovém pokoji v Londýně. No nádhera. Je tu však ještě jeden aspekt projektu Boeing 2707, o kterém se dosud nikdy nemluvilo a jehož vývoj ovlivnil každodenní cestování letadlem. 22. prosince 1965 podepsal prezident Boeingu William Allen a Juan Trip ze společnosti Penem předběžnou smlouvu na prodej 25 nových nákladních letadel. Na rozdíl od typu 2707, který tehdy na sebe soustředoval pozornost Boeingu, zůstal tento nový letoun téměř nepovšimnut. Konstrukce byla jednoduchá, prostě jen větší 707. Nazvali ho modelem 747. Ve světě se mu pak začalo říkat Jumbo Jet. Příběh 747 je pozoruhodný. První myšlenka vznikla hned po válce ve Vietnamu, kdy si vláda řekla, že jednou budeme muset stěhovat spoustu materiálu a lidí z jednoho konce světa na druhý a to rychle. A to znamenalo, že mělo jít v první řadě o velké nákladní letadlo. 747 was actually Boeing se v roce 1965 rozhodl zvětšit rozměry svého typu 707. Původně to mělo být nákladní letadlo. Brzy se však přišlo na to, že se do letadla vejde spousta lidí a navíc létá vysokou, i když podzvukovou rychlostí, což bylo ekonomicky velice, velice zajímavé a smysluplné. Když upadl sen o nadzvukovém dopravním letadle do zapomnění, mohl jej nahradit jediný letoun. 747. Tento typ byl uveden do provozu společností Penem v roce 1970 a v létání znamenal hotovou revoluci. Cestovní náklady na dálkové lety se totiž najednou vešly už i do rodinného rozpočtu. Zrodila se éra hromadné letecké dopravy. Dnes ve světě létá více než 1200 letadel typu Boeing 747 a Concordů
je pouhých 12. Sen o nadzvukové dopravě není snem inženýrů, je to snem politiků. Byl to Kennedyho sen. Cestující chtěli něco jiného, chtěli levné letenky, chtěli spolehlivý servis, chtěli komfort a to bude vždycky budoucností letecké dopravy. Kdyby se mě dnes někdo zeptal, co soudím o nadzvukovém dopravním letadle postaveném v Americe, odpověděl bych mu asi takto. Nejdřív si musíme vyjasnit, co považujete za nadzvukové. Snad vzniknou dokonalejší letouny, které dosáhnou rychlosti Mach 2. Snad budou i větší a hospodárnější než Concordy. Snad za to neručím. Stále ještě však nemáme materiály, které snesou rychlost Mach 3. A taky je nemáme zač vyrobit. Snů se však nevzdáváme. Dokonce i dnes pracuje Boeing na projektech, které posunou hranice rychlosti u civilního dopravního letadla. Lockheedův Blackbird SR-71 běžně létá rychlostí kolem Mach 3. Letoun je vyroben z titanu, avšak metalurgie a materiálová technologie vykazují neustále pokroky. Stane se v 21. století sen, že dopravní letadlo a Blackbird jednou poletí vedle sebe skutečností? Je to nesmírně těžký úkol, ale také pravé dědictví Boeingu 2707, letadla, které nikdy nevzlétlo.